Žabičku, já dám žabičku. Jo, pojď mi to trošku, pojď mě strapnit víc ještě, pojď. Čau, zdraví vás Laníš na druhou a dneska máme speciální výzvu, speciální W Challenge. Brácha mě vyzval, je to tak? Ne. Takhle, není to tak, já jsem ho vyzval a řekl jsem, že by to mohlo být docela sranda, ale včera jsem přijel domů a hnedka říkal, jak mě rozseká v crossbar. Takže dneska nás čeká 5 výzev, crossbar challenge, střelba na přesnost, mini tenis, střelba ze vzduchu a... Hrávky na přesnost. Přesně tak. Od toho jsem tady. A trest, samozřejmě máme trest, o co hrajeme? Hele, dal bych to, že ten, kdo prohraje, tak dá večeři bez příboru. OK, takže uvidíte potom krásně na konci videa. Dneska večeře bez příboru. Jdem na to crossbar challenge. OK. Tak pravidla máme, kdo dá dřív 5 břeven, tak myslím, že je vítěz. Yes. Chceš začít? Začni. Ne, já chci být druhý. Dobře. Tak a, OK, máš když tak střelu navíc, jo? A počkej, ty jsi překročil tu čáru. Ty jsi taky překročil čáru, ale. Tak promiň. To budem docela dlouho. To budem, ale si hrajem na pět. Nebudem. To nebyla. To byla spojnice, tak to, kámo. Ej, já chci video. Video check. Počkej. Video check. Jako... Já potřebuji písnout, já nevím pískat. Umíš písnout? Písni. Počkej, to toč na mě jakoby. Já udělám jakoby takhle. Břevno uznaný, VAR prokázal přesnou střelu do břevna. Takže 2-2. Je to tak, a hraješ. Já jdu, jo. Oh, to je špatně. Ne! Yes. 4-3. Ne! Yes! Ne. A přečtěl, víš to? Ale až po střele. No tak to ne, co to bylo? Možná proto se ti tak ne... Kámo, ne! 1-0. Včera mě doma hecoval, že mě porazí, samozřejmě jsem měl... Velký oči, víš? Velký oči, takže 1-0 pro... Domácí hala. 1-0 pro brachu a jdeme na... Střelbu ze vzduchu. Ještě. Ze vzduchu. Druhá challenge je o střelbě ze vzduchu. Máme tady Dáňu ze Sportivia, který nám bude dávat nahrávky. Pravidla jsou následující. Kdo dá dřív 5 gólů na méně pokusů. Jdem na to. Ještě úprava pravidel, protože brácha to chtěl trochu šmelit. Nahrávka přijde jakoliv, musíme být za čárou a předtím, než dáme gól, tak nesmí balonek se dotknout země. Jinak se to nepočítá. Takhle přesně ne, jakoby. Takhle. To pravidlo o tom nedopadu se ruší, protože víte proč, no. Není to úplně nejjednodušší a byli bychom tu do zejtra. Takže začneme od znova, prostě aby to měl brácha jednodušší a... Jo, jasně, a proto si ty 3 předtím nedal, typu. A no, jedeme od znova prostě, můžem. Kámo, co mám dělat s tím asi? Yes, 1-2. Počítáš to? Počítáš jak ze dvou. Tak. Ty kráso. Počkej, to nejde, ne? A je to... A to je hrozná nuda tohle právě. Kolik mám? Hodně. A tam je, poč... Yes! 15 pokusů asi. No jasně, tak co to je asi? Jak bys dal gól takhle? V zápase jako, no, ne. Jeden gól. Bad. Tam máme zákulisí. Ne. To je hrozně těžký. No, ale takhle, asi jsi prohrál, ale... Ale tak ta byla. Ta byla pěkná. A ten zvuk předtím hlavně. Dobrý no, takže 1-1. To bylo řečí. No tak počkej, pro mě bylo jako základ břevno. Břevna. To jsi skončil v podstatě, jakoby. Chápu. Mě to stačí. Další challenge je střelba na přesnost. Bodování, jak to je? 1 bod. 2 body. Super, 3. A za 5 vykýře. Za 5? Jo. A 4 není prostě. Ne. Klasicky jsme zapomněli dovysvětlit všechny pravidla.
10 střel tady od té čáry, kdo má víc bodů, vyhrál. Ale ještě je tam jedno, jedno pravidlo. Když dám gol takhle ze vzduchu, takhle ne, ale když to bude gol, tak je to za dva. Teda dvojnásobek. Dvojnásobek. OK, OK. Dobrý. A tahle je za minus jedna. Dva. Minus dva. To je prostě hrozně dva. Vykýš levej. Kámo, počkej. Ne, nemůžeš. Začínal jsi ty, nebo já? Jelikož Filip má přestávku mezi zápasama, tak nám to úplně teďka nejde. A rozhodli jsme se, že upravíme pravidla na 10 bodů. Tak je to teda první 10 bodů. I kdybych neměl přestávku, i kdybych měl, tak je to teda fakt hrozný. Ale teda dodat 10 bodů prostě. Tam to je ale mega těsně. Vajna. O. Petři? Dobrá. O. Yes! Yes! To je konec, ne? No, teď jo. To bylo za pět. Aha. Díky. Burně. 2-1. Děkuji. 2-1. Čtvrtá challenge, střelba na přesnost. Tamhle do té malé branky. První do? 10? Do 5. Pěti? Do 5. Okay. Dnešní formou do 5. Odkud? Ať se daří, odkud? Pod tlakem. Odkud? Za bílou čarou. Za bílou? Nebo před bílou? Za bílou. Takže můžu až do toho oranžový? Takže za bílou směrem sem. Dobře. A já nechci začínat, ale. Nechceš? Nechci. No jasně. Ježiš. Počkej, hej, to si pojďme vysvětlit trochu, ne? Co se tam stalo, jako? No tak to bych asi nerozobíjet. No a já jsem ale tady, já tady pokračuju na tebe, dobrý. Yes. Do pěti jsme říkali. Jedna, jedna. Oh. Oh. No jasně, to by bylo, ale. Dva, jedna. 2-2. To byste nešlo pryč. 3-2. No, čekám. 4-2. Žabičku, já dám žabičku. Jo, pojď mi to trošku, pojď mě strapnit víc ještě, pojď. Dobrý. Ne! Já ti dám jednu navíc teď, jednu navíc máš. Ne, já nechci. Nechceš jí. A nebo radši jo. Ještě jednu. Děkuju. Ne, už ne, nechci. Už ne. Kamo, ale Lukáši. Jsem pod tlakem, no prostě. Ne. Oh, 4-3. Blbej balon. Jakoby lehce překračuješ, prostě. Ne. Ne! Yes. Ne. Kámo, to ne, že ho trefím, ne. 2-2. Saša, tě gratuluje, já to máš fakt radost, ale z toho radost. Velkou. To je hrozně hezký, fakt. Takže 2-2, rozhodující a to bude co? Minitenis. Tenis. Minitenis. Jo. Ten, jak jste viděli, tak střelba ze vzduchu nám úplně nejde, takže pinkání ze vzduchu bude o moc lepší. Poslední, pátá výzva, rozhodující výzva. Máme tady minitenis. No, mini. Takovej trošku větší tenis a hrajeme do 7 bodů. Podání se střídá po jednom. A musíš být o dva. Yes, výherce musí. A nesmí se střílet při tom podání. Podání musí být do první poloviny hřiště. Jo, a dáme vo? Vopo. Vopo, jo. Můžu? Máš po. A to nevím, jestli je úplně výhra. Je to mega výhra. A křížem nebo ne? Ne, nemusí být křížem. Jo. Yeah. Out, 1-0, mám já. Můžu? Yes, přímej bod podání. 1-1. Kámo, tak to je ale hrozný. 1-2.
To je na smeč. Yeah! Kolik to je? 3-2? 4-2. Tam máš slabý ten forehand. Tam já cítím slabinu trochu. To bylo hrozně... Yes! 5-2. Come on! Kámo, ne, ale to je druhý mám. Jo, takhle, mind games. Yes! Defense, choco. To bylo out, ne? Jo. Ne! Kamo, tak to bylo normálně 6-5, jo? Yes! Wimbledon. Yes. Tak na kempu to známe, že? No spíš z kempu. Nebo takhle, z kempu to známe. Zají to všichni, co tam jezdí, ale... Jezení bez příboru. Já se na to těším hodně. No, díky, že jste sledovali video. Tady máte bráchu, jaký jako pejsek pěkně. Tak, tohle dneska nebudem potřebovat, jelikož jsem prohrál tu super sásu, kterou mám s bráškou. A čeká mě tady krásný brambory ve smetanový omáčce s hovězím masem. Tady dobrou chuť. Ještě to je teda horký, ale věřím, že vy si taky pochutnáte na té večeři, kterou určitě budete mít dneska a tohle je fakt dobrý. Díky, mějte se hezky a sledujte nás ve Skills Project. Tak já ti díky za účast. Nemaj záč. Doufám, že ještě se někdy potkáme tady na tom kanálu. Já doufám, že jako někdy zase přeletíš teda. No, jasně no. A my se můžeme s vámi vidět na kempech Skills Project, takže určitě sledujte sociální sítě. Instagram, TikTok, tenhle ten rok bude zajímavý, bude tam spoustu nových challenge a nově máme i... Máme i holky nově a vlastně to bude celý nový, hodně nových věcí. Přesně tak, takže určitě se na to mrkněte a příští rok, do roku 2025, se můžete přihlásit. Zakončíme to po youtubersku. Sdílejte, komentujte a hlavně dávejte lajky. A odběry. Čau.